Hello! Takže klid, ticho, akce. Akce, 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 akce. Počkej, si schvál prostě. No už. Tady vyvádí za kraviny. Ještě ne, jo, holky tam vzadu. Já s ním nechci kancovat, tady vyvádí za kraviny. To celý rozpadá tady. Můžem? Se to nemůžeme, ne, že nám dali malý finance asi. Přesně. Můžem? Prostě na tom tady nehrám. Když hrajeme. To je taky typický věci, co nosí puberťáci. A nevíte, hop. Záběr je přímo z vyšetřování policejní komise. Zde jsme našli další tělo. A tento případ zatím děláme. Zřejmě oběť zemřela ve spánku. Ani o tom nevěděla. Vypadá poměrně spokojeně. Vypadá to celá hrůzostrašně. Tady jsou pantofle přímo na panákovi. A tady je oblečení. A vlastně nějaké papíry a prostě vůbec nevím, kdo to je ani co to je zač. A prostě tohle je úplně strašná záhada. Mysteriózní to je celý. Pane vyšetřovatel, co si o tom myslíte? Já si myslím, že to byla vražda. Ano, určitě. Já si myslím, že udušení nebo uškrcení. Přesně tak nějak. No je to háj. Právě na to koukám. No je to velký. Bohužel paní Furtádová. Je mi líbí to paní. Ale dobrý. Teďka to... Ale uklidněte si, vzpomněte si na něco smutného. Třeba jak vám zemřel pes, nebo tak něco. Ale nic děláte. Je mi líbí to paní Furtádová, ale DNA je shodné. A co to znamená? Bohužel vaše dcera je mrtvá. Je mi líto paní Furtádová, ale DNA je shodné. Co to znamená? Bohužel vaše dcera Ne. je mrtvá. To je škoda, že jste to nevěděla. Je mi líto paní Furtádová. Jděte do... Takže mě ty taky říkala, že by dala nějakou tvoje první věc, vlastně
že jsou na stopě toho vraha, takže ho určitě za chvilku chytí. Takže řekni svý paní, ať už se nemusí bát, že už bude v pohodě. Jsem rád. Děkuju. Takže si můžeš oddechnout. Tak to jsem rád, já to vyřídím. Takže už si můžete oddechnout. Takže už si můžete oddechnout. Takže už si můžete oddechnout. Akce! Paní kolegyně, Martino, prosím tě, včera dneska. Tak se vám dá zeptat na tebe? Je let. Vlastně někam odlítává. Bez tebe by to nemělo cenu, ten život. Akce. Akce. Ale už Tak třeba víš, hele, víte co, já vám Ale- řeknu, že měl dready a vy se teďka na sebe tak jako podíváte, že vám to asi docvakla. Jako chápeš, že si spojíte, že by to mohlo být mrtvá voda, jako chápete? Jo? Silná nebo vodná rána? Co jiný? akce. Viděla mě přitom nějaká holka. Tak to je vtipná historka, oni si právě mysleli, že moje dcera je mrtvá a tak to asi nějak zaměnili teda. Asi jo. Já jsem teď ještě zaviděl písenky. Kolikrát zakrokrát ho, když Petr zapřel? Jedenkrát, dvakrát, třikrát, dvakrát. Třikrát. Než koho 3krát jako krhá, zapřeš mě, ne? No, Takže 2krát jenom. Tam je než 3krát jako krhá, fakt? si myslím. Že se Anda to bude dělat strašně rád, tak úplně po těch schodech. Anda je slon. Musím si zbavit. No to tady chodí.